Thank you.
Zapozuj, vole, pojďme se. Zapozuj, vole. On to natáčí. Natáčím. To je dobrý, ale. No, to se YouTube posere. My budeme mít lajku. To by člověk neřekl. A to tam dávat nebudeš, veď, Alešku. Ale já myslím, že asi ne. Já myslím, že to se nikam nehodí. Mám jestli takový erotický symbol je v těch Aljaškových čepicích. Myslím, tak kam čase, že bychom byli. Šnicl v ruce. A... erotický symbol. A napadaný psí. Zraj to. Stačí, nedokumentuj. Jo, on zase dělal video. Tak, možná cigára. To je pěkně svinský, to jsem vydala. Jo, no, teď si myslíte, a ještě jednou, ještě jednou. Zapouřuji, Maruška. No, já to jsem. Ještě. To víš. Vánoce, Vánoce, ty gázi. Ale lidi, víte co? A mohla jsem to už vidět? Já. Bereš sebou? No. No, myslím. V tomto prostoru byly tapáni. 1394 vězni český král Václav IV. Syn císaře Karla IV. Tak se na něj podíváme. Božku! Božku! Nikam ale to není. Tohle to musím natočit ty rohy. A teď jsme tady každý rok, nás musíte znát. No tak to jo, ale... Už tak asi 10 let, ne, 10. rok, no. Ale není to na YouTube ještě. A to jsem... A to nevím, jestli nás točí. Jo. A budeme na Primě, Pavle. No ještě jednou. Dobrý. A budeme na Primě. No možná jo. Na Primě určitě. Divoška. Divoška. Budeme v Divoškách. Je, zase kamera. Ahoj, ale zase nesvítí. Zase nám potřili elektriku, že jsme pijí opilci. Vám to nevadí. Šupálci to jsou. Jednou je znova najdem. A je to slyšet na tom videu, já to vím. Ne, to by bylo horší než lepší. Já se s ním nebudu krát, já se s ním budu krát. Mám pocit, to bylo někdo. Svítí ti to do tváře? Děvče už je nahoře. Kaplaše, Kaplaše, máme to flaše? Kaplaše, Hunten. Kolik máme času, Ali? Asi 3 minuty, nebo kolik? Ať už je letošní rok pryč. Máš kelímek? Máš. Mají na lampe. Tady to svěříme, komu to svěříme? Kdo bude střílet? No, asi Pepča. Někdo, kdo má nejmín promile. Já budu dole, dole z hotelu pro rohlíky jezdí ten, kdo má nejmín promile. A střílet bude dneska, kdo má nejmín promile. A to je Maruška.
Robert. Jo, Robert, Robert. Robert. Ich hab noch nie geöffnet. Náš Robert to musí střelit, ale počkej, ten čas hlídejte. Ich hab noch nie geöffnet. Jo, čas. Budeme hlídat čas, vole. Čas já teď neuhlídám, protože... Ne, tak to bude hlídat, tak... hele, popověď. Kolik? 58! Jo! Robert. Alo, ještě 2 minuty hnusného roku. O, mám. Připrav to, Robert. Počítává tady někdo? To ne, tady mobil odpočítává. Maruško, počítajte. Tu jsme. Tady, přátelé. 59. Nevím. 8 furt. 8 pořád. 8 pohyb prdat kosům. No já to tady začínám karbovat. Takže co? Ale, 55. Držte. Jo? Zrazí baterku, vole. Jo? Tak jo. Ach! Tady má hoch! Ještě chvilku. 59! Ještě chvíli! Pustím. Ich wieder hole, bedna už je dole. Is. No, tohle se vylíte, hele, bacha, jo. Vydržte, chviličku. Dobré, po 20. Ještě chvilku. Nemám kelímec. Tady máš to nalejvat. Už? A tak Robert je z předstihu. 59. Ještě pořád 59. Dobrý. Ostatní. 5, 4. 3, 2, 1. Jo! Jo! Ahoj. Na zdraví. Na zdraví. Jo.